Ahoj mixíci, já vás opět zdravím a jsem tady zase s dalším tématem. Dneska se zaměříme na téma, které vás opravdu taky zajímá a je to, proč vlastně, když jíte zdravě, tak ne vždy úplně hubnete. Opravdu nejsme žádní dietologové ani výživoví poradci, takže vám předáme pouze naši vlastní zkušenost, našeho okolí. Takže každopádně kdokoliv prostě koketuje už se zdravou stravou a nemá ty valné výsledky v tom hubnutí, samozřejmě předpokládám, že to zdraví jako je upevněnější, ale to hubnutí může být většinou zásadní. Tak se zaměříme teda na zhruba 4 body a podle nich si ověříte, jestli teda spadáte do této kategorie. Takže zaprvé se zaměřte na to, pokud jíte zdravě, zda máte i dostatek pohybu. Ten je totiž u hubnutí absolutně klíčový. V podstatě, aby člověk opravdu jako hubnul, tak musí vzniknout takzvaný kalorický deficit. Co to znamená? To znamená, že vlastně když máte příjem určitých kalorií, tak musíte jich víc vydat, tedy tím pohybem. Takže prostě opravdu začněte se hýbat víc do té zdravé stravy a hubnutí se přidá v podstatě automaticky samo. Za druhé, opravdu existují zdravé potraviny, ale jsou i dietní potraviny. Ne vždy se shodují tady ty dvě kategorie v jedno. Skvělý příklad je například avokádo nebo ořechy. Ty jsou super zdraví, to ví každý, ale nejsou až tak dietní. To už ne každému dochází. Samozřejmě, když sníte hrst oříšků nebo jedno avokádo, nic se nestane. Ale pokud se jimi ládujete vesměs pravidelně a často, tak je potřeba prostě zase přidat trochu víc toho pohybu. Třetí takový ukazatel by mohl být to, že jakoby jednostranná strava taky opravdu může jakoby to tělo trošku dostat do určitých zajetých kolejí, nebo jak to říct. Prostě když jíte pořád stejné jídlo, tak to tělo prostě nemá takovou tu pestrou škálu všech živin, které potřebuje a potom si je vlastně bere nebo ukládá a tím pádem, i když člověk třeba zdravě jí, ale jakoby jednostranně, tak jo, může tam vzniknout určitý ten deficit a prostě člověk jako nehubne. No a za čtvrté, takový ten úplný základ je prostě ta pestrá strava. Takže prostě střídat to jídlo, opravdu to zkoušet. Dneska je tady tolik možností, co můžete jíst, ať už jsou to exotické potraviny nebo prostě cokoliv dovezeného, abyste ze začátku si to opravdu užili a na maximum prostě si tu pestrost udělali, protože i když budete ze začátku jíst třeba ty exotické potraviny nebo ty, co nám tady přirozeně nerostou, tak se vůbec nic neděje, protože stejně v budoucnu za pár měsíců třeba si to tělo navykne na to zdraví a vlastně samo vám začne říkat, na co má chuť a budou to vlastně spíš ty jako tuzemské potraviny. Takže vůbec se tím netrapte, nestresujte, prostě pestře jeste co nejvíc a bude to dobrý. Takže takové shrnutí na závěr, 4 body, podle kterých zjistíte, jestli opravdu je to váš případ. Takže za prvé dostatek pohybu, ten je klíčový, musí vzniknout kalorický deficit, takže když přijmete hodně kalorií, musíte jich mnohem víc vydat. Za druhé je rozdíl mezi dietní a zdravou potravinou. Zdravá potravina je vesměs minimálně zpracovaná, má maximum živin a dietní potravina má prostě málo kalorií. No a za třetí, vlastně nejeste jeden druh často pořád, opravdu střídejte a to se váží k čtvrtému bodu, je ta pestrá strava. Takže prostě pokud máte celý měsíc chuť na mandarinky třeba, tak je prostě jeste, protože je to taková ta zdravá, přirozená potravina, která vám pomůže. Pokud máte celý měsíc, ale chuť třeba na čokoládu, nebo na nějaké dressingy, nebo nějaké moc prostě kalorické jídla, tak to vám nejspíš chybí buď hořčík, sodík, nebo něco takového. K téhle pomůcce se ještě dostanu i příštím videu, nicméně dneska je to o tom, proč člověk nehubne, když jí zdravě. Já věřím, že jsme vám tady těmi 4 typy trošku pomohli se ustálit, zjistit, jestli se to týká i vás. No a pokud splňujete všechny 4 tady ty podmínky pro to hubnutí a zároveň v pohodě jít zdravě, tak nám napište, proč si myslíte, že zrovna vy nehubnete a my pro vás zjistíme maximum.
Tak jo, dneska je to ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit zase příště s dalším tématem. Tak jo, mějte se krásně.